Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ludvík Janíček Berousek. Ludvík Janíček Berousek je ano. Ze slavného rodu Berousku. Ano. Já mám tady pro vás dárek. Počkej. Dobře. Můžu ti tykat? Klidně. Dobře. Dáš si mi nedálku? No tak, jestli tam nemáte nic jinýho, tak to mi nedálku. No, mám tu víno tamhle pro národního umělce. Ale můžu dát napít každému klukovi, co jde okolo. No. Tak děkuju. Takže ty si dáš víno? No, teď máš před vystoupením. Já to zvládnu. Jo, takhle, tobě to bude vyhovovat, když to budeš dělat z vína. Počkej, tak nejdřív bychom měli říct, že jsi ze slavného rodu Berousku. Mm-hmm. Já jsem na půl z rodu Berousku, vlastně mámina strana jsou Berouskovi. Máma je... No, no to je jasný, že někdo Berousková. Tam bude od Berousku. Děda drezeroval medvědy, babička krotila tygry. No a vlastně oba přežili. Oba přežili a druhá část mý rodiny z tátový strany, to nejsou Berouskové. Vlastně táta byl gymnasta a ne vlastně cirkusák. Počkej, no, tak proto, mluvíme o jménech nebo o Berousek. Tak ty právě řekneš, proto. To byli Berouskové a on byl gymnasta. Jmenoval vlastně. Se František gymnasta teda nebo ne, jmenoval se Jirka Janíček. Jirka vlastně Janíček. Jo, ano. Takhle to je, Janíček, no Berousek. Tak proto vlastně Ludvík Berousek. Janíček. Ano. A proč ne Janíček Berousek? No tak jako to se dá obrátit. No ale není to, máš to takhle, ne? Ne, tak jak já to střídám. Jako ty jdeš do města a prostě... Ne, takhle. Já mám v občance mám jméno po tátovi. No to je jaký? Janíček. Janíček, ano. Máš v občance. Ano. No tak Janíčku si nehraj na Berouska tady. No, dobře. A teď bychom měli říct, že to, co ty děláš za číslo, je hadí muž takový. Ano, říká přesně se tak, hadí muž. A já jsem vám tady dones dárek. Mm-hmm. Já jsem si říkal, že kdybyste se náhodou doma nudil nebo neměl co na práci... Co může stát? Že byste si mohl zkusit prolíst raketou. Jo, to je výborný nápad. Tak tady. Já bych vás to chtěl naučit, jak prolíst tady toho raketou. To je přesně to, co mi chybělo. Že takhle budu doma, řeknu, už já se jdu projít. Já jsem vám chtěl udělat radost. Ne, jsi hodnej, to víš, že jo. Ale prosím tě, že bych se mohl prolíst tou raketou. Ne, ale trošičku jinak. Začíná se nohou. Kyčle. Ne. Prvně tam dáte pravou nohu, pak hlavu. Počkej, já to nebudu. Ty to ukážeš, ne? Ty to umíš, ne? Nebo tak, co ty máš za číslo? Já jsem vlastně hadí muž. No, no ale co máš za číslo, jako? Číslo hadího muže. No. Dobře. Co hadí muž dělá? To číslo znamená... Jako, to by ses... To číslo znamená, že to by ses mohl taky připlížit do spíže, jako. No, to... Ne, to úplně ne. Vlastně to číslo znamená, že já si živím tím, že si lámu ruce, dávám nohy za hlavu a do toho to se ještě... A to vypadá zajímavě. Jo. No tak počkej. Třeba například takhle. Já si u vás udělám pohodlí. Takhle. Já si myslím, že jsi zrovna otevřel kyčle. A teď jsem výbor. A... Já mám achilovku, jinak bych to udělal taky, ale jsem natažený z toho, víš, ze surfingu. Ale byl jsi s tímhle na ortopedii? Ne, ještě ne. To jim ukáž. Ne, ale mě by zajímalo, tak to číslo hadího muže je, že prolezeš raketou jenom? Ne, to není úplně tak co všechno. Já máš? Ještě prolejzám, já vlastně ještě prolejzám takovou, já tomu říkám roura. No tak to přines tu rouru. Přines tu rouru, prosím. Protože, tak něco z toho bys nám tady mohl předvíst, to jsi nám slíbil, že? Ano. No vem všechno, co tam máš. No ono toho za stolik nemáš, hele, takže... No raketa a to. A na co tady máš tu druhou raketu? Já se prolejzám i dvouma raketama.
No a tak co by bylo takový nejefektnější číslo tady pro diváky? No já bych řekl, že hlavně ta raketa. Že prolezeš dvěma raketama? No třeba i. No co je těžší, jedna raketa nebo dvě rakety? No vlastně spíš ty dvě rakety jsou těžší. Jo. A to druhý, co bys mohl dělat? No to druhý, to je ta roura, tou se taky protahuju, tak jestli to chcete vidět. No, tak já se taky občas něco opravuju protahuju rourou, ale co je efektnější? No spíš ta raketa je efektnější. Jo. Tak zkus tu raketu. Dobře. Víno si si dal. No, no tak já se napiju. Ne, tohle je tvoje víno. Tohle je tvoje víno. Můžu ti dát ještě minerálku, jestli chceš? Taky jo. No dáš si všechno, co... A dort si vezmeš domů, ne? Jo, tak oni došli z kleničky. Ne, tadyhle jsou tyhle, dobrý. Tak já ti dám tadyhle minerálku. No, co potřebuješ ještě před tím vystoupením všechno? No vlastně já... Jakoby já tady byl jeden hadí mužný si a nepotřeboval vůbec nic, udělal parádní číslo a šel domů. Já nejsem náročný. Starší. Nejseš náročný, to vidím, zatím si vypil, co tu bylo. Ale... Tak dobře, chceš tomu nějaký podkres od kapely? Klidně. Jo, tak chlapíci, zahrajte trošku tady Ludvíkovi. Bude prolejzačka raketama teda, jo? Mm-hmm. To je to efektnější trošku. Ano. Potřeba asi sundat ten port, ne? Tak říkala Daniela, že by taky tu rouru prolezla. Taky. No a jestli se tam ale neto, nějak nekrčej nohy. Ne, tak já ho nechci deprimovat tímhle, já prolítnu jak drák, hele. Já když jdu domů, kolikrát se protáhnu takovou rourou pro zábavu, jen. Počkej, tady nám vypadl magnet, víš. No, to počkej, jako co si všechno budeš sundávat? Tady Daniela, hele. Jo, ty máš vlastně takový hadí. No takhle, ty máš takový pyžamo závodnický, jako. Bylo neuvěřitelné. A chtěl jsem se ptal, kdy se ti to objevilo, tohleto, nebo... Kolika letech jsi to zjistil? Já jsem s rodičema cestoval... Jo, počkej, my ti musíme dát mikrofon, víš? Jo. Ale tak si ho takhle podrž jenom. On si ho takhle, no, takhle si... Aha, no.
Ty jsi cestoval s rodičem a udělal jsi v autě pohodlí a bylo to tohle, jo? No takhle úplně to nebylo. Co z čeho jsi udejchane? Hele, jak jsi tam dělal takový ty pohyby, proč to tam dělal? No ono mi to nešlo hned. No ne, já jsem si říkal, to jsou nějaký finty. Jak jsi tam s tím tak ricnul s tou raketou a i s tou druhou? Jakože to potřebuješ. No abych s tím taky musel ricat asi. No a tak ty s tímhle vystupuješ? V cirkuse nebo? Ano, v cirkuse, v divadle, na různých akcích, firemních večírcích, narozeninových oslavách, klubech, barech, vlastně všude, kde se dá. A on je takový hororový teď cirkus nějaký? Mm-hmm. Teďka momentálně, když není pandemie, tak vystupuju v prvním hororovém cirkuse tady u nás v Čechách. Tak když není pandemie. Ano. Takže už máš dlouho volno teď. No teďka mám právě delší dobu volno. Čili letos zatím nic, no. To známe. No doufám, že se to zlepší, no. To my taky doufáme, no. Tady všichni. No, ale jsi jedinej, koho pandemie rusí smá. No, ale poslouchej, takže když ale teďko není ten cirkus, to se nedá hrát, tak co s tím, co děláš? No, scháním brigádu. Děláš nějaký brigády, no? To tak většinou je, v obchodě s potravinama a tak, no. No. To tak je, no. Tak ono uvidíme, naděje se upíná k jaru. No, ale jinak tohle ti jde ohromně. Tak díky moc, děkuju. Mohl bys to dělat distančně, že bys to dělal na webu a oni by tě doma napodobovali. To jsou pak ty fotky, jak ty tlustý lidi doma na gauči. Dělají takový to jauva. Hlavně ženský vždycky napodobujou nějakou, co si dá hlavu dvakrát takhle to a oni pak auva. Tam u špajsky mezi botama. To bys mohl dělat, víš, takový. Ale nesmíš říct jenom, že budeš dělat hadího muže. Musíš říct, že to je yoga, že to má strašný dopad na psychiku. Mm-hmm. Že jsi měl vyrážku, že se ti ztratila všechno od té doby. Co tohle děláš, no. A pak můžeš požádat, ať ti něco pošlou a něco třeba vybereš. Než budeš zase v divadle a v cirkuse. A my taky. I vy, Danielo, že? No, ano, já se těším. Ludvík Janíček, Berousek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi na shledanou za týden u televizních obrazovek. A pak někdy tady v divadle Archa. Mějte se krásně.